Tento příběh začal psát, když jsem 24.8. přibližně po 2 letech o dlouhé chvíli otevřel administraci své facebookové stránky. Rozhodl jsem se, že odpovím alespoň na část z několika stovek zpráv, které se zde od té doby nahromadily. V jedné jsem objevil nabídku spolupráce na stratosférické sondě. Protože jsem ale odpovídal asi na půl roku starou zprávu, tak už byl projekt v běhu a na mě čekalo rozhodnutí, jestli naskočit do tohoto rozjetého vlaku, anebo ho nechat navždy ujet. V týmu byli do té doby sami programátoři, a takže bylo všechno hezky naprogramované, ale na mě čekalo rozhodnutí, jak všechny tyto krabičky napájet a uživit. Navrhl jsem pár zapojení s komerčně vyráběnými měniči, abych na první schůzku nešel s úplně prázdnýma rukama a nějakým způsobem jsme na tom začali pracovat. Během naší další spolupráce vyvstala nutnost vymyslet taky systém elektronického odpalování padáku a dále systém elektronického vytápění. Navrhl jsem pár jednoduchých obvodů a při našem dalším setkání, kdy byly součástky objednány, jsme začali postupně skládat. Start se několikrát odkládal a byl realizován až 14. listopadu, což byla poslední možnost před zimou. No a právě z tohoto dne mám pár záběrů, řekněme, vlogového charakteru a zbylé záběry vám okomentuju. Tak prosím vás, je 5 hodin 11 minut a já vyjíždím do Třebíče vypouštět stratosférický balón. Tak, tady je opravdu 5.11, ta červená kontrolka to je jenom zatažená ručka, žádná porucha, tak já teda jedu. Podzimní ranní mlha mi svou barvou a konzistencí připomínala mléko. Časový úsek 2 hodin určený pro cestu jsem spotřeboval téměř beze zbytku. Překvapilo mě, že při průměrné rychlosti asi 45 km za hodinu bez ostrých akcelerací jede můj vůz téměř zadarmo. Na místo budoucího startu jsem dorazil krátce před domluvenou 7. hodinou a zde už se díváte na poněkud roztřesené záběry ze zahájení nafukování nosného balónu. Nafouknutí balónu proběhlo mnohem rychleji, než jsme původně očekávali, a tak se zbytek času balón vznášel nad plachtou ukotvený k betonové tvárnici. A v pozadí můžete vidět moji maličkost, jak si připravuje pracovní stůl a hledá kleště. Zde už můžete vidět radarový reflektor a v pozadí už o poznání větší balón. Zde je systém elektrického odpalování pomocného padáku, který funguje na principu přepálení parakordu odporovým drátem. Tady už si připravuju systém elektrického vytápění, který bude na základě měření teploty v boxu zapínat a vypínat halogenové žárovky a tím zde bude topit. Tak já jsem se tady zalezl do auta, je 8:45 a balon to máme napuštěný. Tam doufám, že je vidět teďka. Ta kamera nějak zamrzla a strašně pomalu ostří. Každopádně tam se nám kýve balon. Já už jsem tam připájil všechny ty elektrické systémy, tamto topení, přepalování drátku a takový. Přepalování provázku, otevírání padáku a vlastně to jsem vyráběl a vymýšlel. Takže teďka ještě vám budu připájet nějaký senzor k Arduino, tady si dám trošku nabíjet kameru do auta, ať se trošku zpamatuje. A pak to doufám vypustíme. A pokud vám má práce připomíná spíše vrabčí hnízdo, tak bych na svou obhajobu rád řekl, že přibližně v 5 stupních nad nulou ten cit v rukou úplně není a to už nezachrání ani trafopáječka napájená z UPSky. Postupem času se nás na stanovišti sešlo tolik, že bylo nutné si takzvaně zakrýt ústa i nos rouškou. Těsně před uzavřením krabice a samotným vypuštěním sondy jsem aktivoval chemický ohřev pomocí vyhřívaného sáčku a následně jsem připojením baterie aktivoval elektrické topení, které se sepne až chemickému sáčku dojde energie a udrží ještě pár desítek minut teplotu v sondě nad nulou. Zbývá už jen přidání 2 nezávislých GPS trackerů a může se letět. Během samotného vypouštění si někdo všiml, že sonda nevisí na nosném vlaně, ale visí na kabelu od elektronického odpalování padáku, a tak jsme tam ještě rychle museli udělat uzel. A po asi 5 hodinách dokončovacích prací sonda konečně letí. Takže balón je úspěšně puštěný, já jsem na cestě domů. Teď postupně se budu zazvat tady ty vrstvy, jinak na těch videích nejsem tak tlustý, toho akorát mám asi 8 vrstev. Nicméně vypadá to dobře, Lora má obrovský dosah, už jsme asi 40 km odsud a Lora pořád přijímá. Takže se těším, až uvidíme záběry. Asi vás zajímá, jak to celé dopadlo. Sonda byla trošku těžší, než měla být a tím pádem stoupala pomaleji, což vedlo k tomu, že doletěla až do slovenského ráje a tam ji v národním parku našli hlídači, se kterými jsme se spojili a sonda nám byla předána. Dochovaly se záběry s obou kamer a během startu se nám podařilo streamovat samotný start na sociální síť Facebook. Bohužel došlo k výrobní chybě jednoho z Arduin, konkrétně ke studenému spoji u krystalu, což vedlo k tomu, že se tato deska zasekla a my jsme tak nezaznamenávali letová data.
Ze stejného důvodu nedošlo ani k odpálení hlavního padáku, ale pomocný padák pád dokázal zpomalit takovým způsobem, že se sundě nic nestalo. Já bych chtěl moc poděkovat Martinovi, hlavnímu organizátorovi, že mě přizval k účasti na tomto projektu a jsem rád, že jsem mohl být součástí něčeho takového. Ještě bych vás znovu rád pozval na rozhovor, který se uskutečnil na Hvězdárně v Třebíči a na který máte odkaz v popisku videa.